Pojďte tancovat, tancovat, pojďte tancovat. Pojďte tancovat, tancovat, pojďte tancovat. Rozárku z popelky znáte, co vydá o Vánocích pohádce popelky. A kluci už mají 7krát na svědectví, nebo podrazí louce. Je to tak? Je. Předškoláci taky víte ty slovíčky. Musíte je. Tadyhle o těch. Jsou ty slovy trošičku jiné. Čem je ta slova jiná? Čem je jiná slova než ty ostatní? No slepice je taky jiná, ale v čem jsou jiný ty slovíčky? Ptáčky. Tebe ta je hodná, ta chytá jenom myšky. Budete si to pamatovat, nepustím, tady bude. Jak se jmenovala? Slova? Paulina. Další. Andrej se pohladil. Za chvilku vezmu tu kostičku s tou krabičkou. Dám ji paní učitelce. A paní učitelka tu kostičku šoupne zpátky do té krabičky. To je úplně jedno, jak ji tam dá. Ukážu vám barvičku, co bude nahoře. Nesmíte to říct ani potichu. Neřeknete to? Ne. Nesmím to vědět, chlapeček taky ne. My se nebudeme koukat. Až vám ji paní učitelka ukáže, zavřít takhle do krabičky. Podívá se, jestli tam není několik poslucháčky vidět. Není ale nesmí se tam podívat. Chápete to? Když budu kládat tu barvičku, to bude schovaná tady nahoře na kostce. Po provázku stojí zpátky na zem. Ze země na ní takhle zavolal, zamával. Jak měsíc za mrak zapadá, stín ti na tvář dopadá, pověra mě napadá. Čert, že sám se dívá, že se nám vysmívá. Že nás vyskočí z tvých očí. Kdyby se zbál, tak už by stál ode mě dále. Což pak nevíš, že když si blíž, máme na mále. Všichni čerti vědí, proč jsem tady a nevím s kým. Proč o tě tolik spojím? Proč se tě víc nebojím? Ty se bát budeš rád a jak blázen se smát, ať si čert vyskočí z tvých očí.